Zdravím vás, Kentáni, a vítám vás u dalšího dílu, co se právě probírá. Já vím, že jsem byl delší dobu tak nějak jakože odmlčen a delší dobu nevyšlo žádný video. Bohužel nebyl jak čas, řešil jsem nějaký svý věci, tak bylo před Vánocema a navíc ty témata tolik nepřicházely, ale témata už se zase vracejí, už mám zase nějaký témata rozdělaný, takže zase budou vycházet díly a vy se máte na co těšit. A tato série se opět vrací. Pokud jste neviděli předchozí díl, tak tady teďka nade mnou vám vyskočí odkaz, přes který když kliknete, se na ten díl dostanete, takže máte možnost se na něj podívat. A určitě budu rád, pokud zanecháte like, zanecháte odběr a přidáte se tady do té malinký komunity bláznů, který tady jsou. No a co se dneska bude probírat, tak máme nový rok a s ním samozřejmě odstartoval další ročník Rally Dakar. Slavnostním přejezdem přes rampu ve městě Jeddah na pobřeží Rudého moře v Saudské Arábii odstartoval 42. ročník týhle slavný Rally Dakar, která území arabské ropné velmoci navštěvuje vůbec poprvé v historii. Na startu letošního Dakaru je mimo jiné i Fernando Alonso, což je dvojnásobný mistr světa Formule 1, dvojnásobný vítěz 24 hodin Le Mans, mistr světa FIA WEC a vítěz 24 hodin v Daytoně. Kromě něj ale najdeme na startu i dohromady 27 českých vlajek, i když jich mělo být původně o něco víc. Původně jich tam mělo být až ve směs kolem 31. Já nepočítám do toho tři navigátory, které nejsou přímo součástí nějaký české posádky, ale jsou spíš součástí zahraniční posádky, takový tam jsou tři plus vlastně mezi těma třema je jedna žena. A na startu závodu tady té Rally Dakar měl být i Martin Kolomí, který se měl prvně účastnit ne ve třídě kamionů, ale ve třídě klasických automobilů. Bohužel po karambolu, který měl, tak do Rally Dakar neodstartoval. A další, kdo zatím vypadá, že tedy nakonec závod nejede, protože jsem ho nenašel mezi účastníky první etapy, je pan Josef Macháček s Vlastimilem Tošenovským, kteří měli startovat v kategorii SSV, ale jak říkám, nenašel jsem je vůbec na té startovní listině do první etapy. Jede tedy 6 motorkářů, 4 automobily, 4 kamiony, 2 čtyřkolky a nakonec ta bugina vypadá, že tedy nejede. Největší ambice měl mít nepochybně Martin Prokop, ale nakonec tomu tak úplně není a my se to hned dovíme ve vesměs představení těch jezdců, kteří se letošní Rally Dakar v barvách České republiky nebo hájení České republiky objeví na trati. V motocyklech tedy naše barvy hájí Milan Engel z KTM, který je po první etapě na 27. místě. Dále v této kategorii jede Jan Brabec s motocyklem Husqvarnou, který je po první etapě na místě 34. Dále zde jede Petr Vlček, taktéž s Husqvarnou, který po první etapě hájí 60. místo. Jan Veselý s Husqvarnou je po první etapě na 124. místě. Martin Michek z KTM dojel po první etapě na místě 30. a Roman Krejčí z KTM je po první etapě na 63. místě. V kategorii čtyřkolek nás hájí Tomáš Kuběna se čtyřkolkou IBOS, který je po první etapě na 3. místě. Tomáši Kuběnovi samozřejmě gratuluji a doufám, že se bude dařit i v dalších etapách. Dále nás zde hájí Zdeněk Tůma se čtyřkolkou Yamaha, který je po první etapě na 18. místě. V kategorii automobilů potom naše barvy hájí Martin Prokop s Viktorem Chytkou,
kteří jedou stejně jako všichni ostatní s Fordem a kteří jsou po první etapě na 12. místě. Dále nás v kategorii automobilů hájí Tomáš Ohředníček s Davidem Křípalem a ty jsou po první etapě na místě 56. Miroslav Zapletal se slovenským navigátorem Markem Sýkorou a taktéž jako všichni ostatní s vozidlem Ford jsou po první etapě na místě 20. A Boris Vaculík s Martinem Plechatým jsou po první etapě na 27. místě. V kategorii kamionů je to o něco zajímavější a naše barvy zde hájí Aleš Loprajs s Petrem Pokorou a navigátorem ze Spojených arabských emirátů Khalidem Kandim s vozem Praga, kteří jsou po první etapě na 9. místě. Martin Macík, František Tomášek a David Švanda, ty měli v této etapě celkem, řekl bych asi i štěstí a povedlo se jim dojet na velice pěkné místě s vozem Iveco, dojeli na 5. místě. Martin Šoltis, Tomáš Šikola a David Schovánek, to je další parta, která s vozem Tatra je účastníkem Rally Dakar a snaží se vybojovat nějaké zajímavé místa a těm se podařilo dojít po první etapě na místě 6. Robert Randísek s francouzským navigátorem Geoffrey Talgotem a Ericem Gilbertem na voze MAN jsou po první etapě na místě 32. Jenom tak odbočím a ještě zmíním Fernanda Alonza, který tady první etapu také dojel. Dojel jí celkem úspěšně a dojel jí na 11. místě. Ten stav a vývoj Dakaru určitě budu dál i sledovat, protože mě samotného, jak jistě víte ze streamů, tak Dakar dost baví a je to pro mě záživná automobilová jakoby soutěž. Hledám vždycky ty správné slova. Takže určitě to budu sledovat dál a 100% se ještě s nějakým vlogem nebo teda návazností, dílem, jak chcete, vrátím, aby jsme se o tom pobavili ještě trošku blíž a trošku blíž specifikovali i samotný jezdce a představili ještě o něco víc, než jenom takhle jmenovitě. Protože si myslím, že vzhledem tak velké účasti Čechů si zaslouží být představený mnohem víc než jenom jménem a vozidlem nebo motorkou, buginou, s kterou jedou. Zkusím zjistit i další informace o panu Macháčkovi, jestli tedy nakonec jede nebo ne. Protože by to na jednu stranu byla škoda, jelikož se jedná o našeho nejstaršího jezdce. Rally Dakar, 62 let je panu Josefu Macháčkovi a bylo by zajímavý sledovat to, jak jemu se podaří bojovat a dojet vlastně letošní Dakar. Já doufám, že vás tenhle díl bavil, že vás zajímal a u dalšího dílu, co se právě probírá, se na vás zase těším. Nezapomeňte dát odběr, nezapomeňte zanechat like, případně nějaký komentář a připomínku, za všechno jsem rád. A do dalšího dílu se zase mějte. Čau, kentání.